Tak já vás tady vítám u nás. Jsem rád, že někdo propaguje toto řemeslo skoro zapomenuté, protože ručně obuv už dneska umí vyrábět v této republice strašně málo lidí. Já jsem se tomu věnoval vlastně od roku 1970, kdy jsem vymaturoval, vlastně v 66. roce jsem se vyučil a v 70. roce jsem skončil maturitou na kožařské průmyslovce. A protože mě to řemeslo bavilo, tak jsem se časem si pořídil prostředí v rodné obci. Koupili jsme dům, kde jsem koupil stroje, už trošičku použité, ale staré, funkční, právě určené pro tu ruční výrobu. No, protože jsem se vyučil jako na zakázku ve výrobě obuví a dokonce i ortopedickou jsme se učili, ale já jsem se přeorientoval vyloženě na folklorní, protože jsem tančil v souborech valašských, jak ve Zlíně, na Kašavě, a potom tady taky v Bystrici pod Hostýnem máme valašský soubor. A to bylo to nejlepší zázemí, protože jsem měl spoustu známých, kteří věděli, že to řemeslo ovládám. Takže hned od začátku jsem neměl problémy získat zakázky, kterých až do dneška máme pořád dost. Měl jsem velké štěstí, že se můj syn, který mi pomáhal, ještě když byl jako školák v základní škole, takže ho to řemeslo taky chytilo za srdíčko a tak se vyučil taky a ještě si udělal i maturitu na střední škole. No a když už jsem byl v důchodovém věku, tak jsem byl šťastný, že syn bude tady pokračovat. První moje krojové boty byly krpce. Asi ve 12 letech jsem to zkoušel. Takže krpce vyrábím pořád, k tomu jsem přidal výrobu opasků vybíjených, zbojnických, potom jsem začal dělat takzvané sajdáky, brašny ke krojům a postupně jsem začal dělat i jiné boty, střevíce, holínky, šněrovací brinelky, jančáry. V podstatě všechny folklorní boty a jako specialitu jsem se přes kunovské čižmy dostal k vlčnovským, vrapeným. Údajně jsem jediný, kdo to dělá, prý už to nikdo nedělá. A za to jsem dostal ocenění titul nositel tradice. Moji nejčastější odběratelé jsou folklorní soubory, i jednotlivci, folkloristé, dokonce i ze zahraničí, Švýcarsko, Německo, Slovensko. A co jsem dělal objednávku z největší dálky, byla určitě Amerika. Tam jsem už posílal několik párů krtců a taky jsem tam dělal tady takové podlužácké čižmy pro nějakého pána Čechoameričana. A to je taky práce, která mě dost baví. Titul nositel tradice pro mě znamená ocenění mé práce. Rád bych, kdyby v tom pokračoval jednou i můj syn, který mi už pár let jezdí pomáhat, učí se tuto práci. A rád bych byl, kdyby to po mně převzal tohle řemeslo, tak jak jsem ho převzal já od svého otce a rodinná tradice pokračovala.